Jak získat hodně huge petů v Pet Simulatoru 99? To vám dneska ukážu a zaručuju, že poslední dvě metody opravdu budou stát za to. Řekl bych, že v novém Pet Simulatoru není zas až tak těžké získat huge peta. Teda alespoň v téhle době, kdy tahle hra teprve začíná. Takže pojďme si ukázat nějaké metody a způsoby, jak rychle huge pety získat. První a nejlepší způsob je tady tahle VIP lokace. Můžete vidět, Voltrix tady zrovna farmí na mém serveru už celý den diamanty. No a zatím má 136 000 gemů. To vám může připadat jako málo, ale Voltrix do mého klanu dneska přispěl nějaký milion gemů. Takže tohle farmení je vážně efektivní na gemy, no a můžete si tady vydělat fakt strašně moc gemů. Jestli chcete celý tutoriál na to, jak farmit v téhle lokaci, tak teďka klikněte doprava nahoru, vyskočí vám tam jedno video, kde tohle vlastně celé popisuju, takže určitě se mrkněte. Já sám jsem si s tady tohle farmení vydělal kolem už 600 000 gemů a to jenom za pár hodin. Tady touhle metodou jste schopni si vydělat za jeden den přes 2 miliony gemů, no a to už máte za jeden den na 2 huge pety, takže určitě tohle zkuste, no a pokud nemáte VIP Game Pass, tak sledujte tohle video dále, protože si ukážeme nějaké free metody. Další metodu je samozřejmě Spinny Wheel a Huge Utron. Ve Spinny Wheel se občas stává, že jako hlavní výhru máte Huge Peta. Takže pokud si šetříte tady tyhle tikety, tak rozhodně počkejte, než tady bude Huge Pet. A vždycky, když to bude, tak můžete zkusit zatočit tímhle kolem štěstí a třeba vám ten Huge Pet padne. Huge Utron už asi všichni znáte z Pet Simulatoru X. Jedná se o mašinu, ve které si můžete konvertovat exkluzivky na Huge vajíčko. No a v tom huge vajíčku máte tady tyhle čtyři zaručené huge pety, takže vám nemůže padnout nic horšího než huge pet. A pokud máte zrovna vy hodně exkluzivek a nevíte co s nima, tak je můžete dát do téhle mašiny. Každopádně já vám tuhle metodu doporučit nemůžu, protože mi to přijde jako zbytečné. Radši bych zkusil všechny ty exkluzivky prodat, možná i levněji v Trading Plaze. No a kdybychom si tady udělali úplně jednoduchý výpočet, že průměrná cena jedné exkluzivky je 50 000 gemů, tak vlastně do téhle mašiny dáte 100 exkluzivek a to už je 5 milionů gemů. A tohle vajíčko má RAP 1,5 milionu, takže radši bych tady tyhle exkluzivky prodal třeba za 3 miliony v Trading Plaze, no a rovnou si potom můžete koupit dva tyhle huge pety. Jako další tady máme minihry. V některých minihrách v Pet Simulator 99 máte šanci na huge pety. Takové minihry jsou tady tři. První je v 27. lokaci, druhá je v 30. lokaci a poslední je v 45. lokaci. Asi bych vám nejvíce doporučil tady tuhle minihru Chest Rush, ve které jenom farmíte čestky a různé věci a do toho máte šanci získat právě tady tuhle huge peta. V téhle minihře taky dostanete spoustu enchantů a poušnů u toho, jak farmíte, takže se fakt vyplatí. No a pokud zrovna máte cooldown jako já, tak bych vám ještě doporučil tady tohle Dixite. V téhle minihře vlastně jenom kopete takhle pod sebe, no a hledáte různé čestky. Někdy vám z těchto čestek můžou padnout poušny, někdy zase enchanty, někdy zase jiné věci. No a hlavně v téhle minihře, jak už jsem říkal, vám může padnout i huge pet. Když se tady koukneme, kolik jich existuje, tak je to docela bída. Existuje jich jenom 11. Každopádně můžete tu hru klidně zkoušet hrát, no a třeba budete jedním z nich. Já si myslím, že lidi na to hodně kašou, na to, aby tady celé dny hledali huge pet, a protože si myslí, že je to nemožné, no a možná i proto jich existuje zatím jenom 11. Takže tenhle způsob taky není vůbec špatný, můžete tady získat rare věci, no a ještě k tomu huge peta. Další metoda je samozřejmě hečování vajíček. Hečování vajíček je úplný základ v pet simulátorech, protože vždycky potřebujete mít ty nejlepší pety, no a ti se samozřejmě nacházejí v nejlepších vajíčkách. No a zrovna v Pet Simulatoru 99 se tu i nachází huge peti. Vždycky z nejlepšího vajíčka máte šanci na tyhle tři huge pety zrovna v rotaci. Myslím, že se mění každých 24 hodin. A všechno, co k tomu vlastně potřebujete, je mít Rebirth 2 hotový. Takže potom už jenom můžete do nekonečna hečovat a hečovat tyhle vajíčka a máte vlastně zaručeno, že dřív nebo později
později vám ten huge pet padne. Tahle metoda rozhodně není ani nejlepší, ani nejúčinnější, ale za to je asi nejméně náročná, no a úplně každý zvládne otevírat vajíčka. No ale jak jsem slíbil, teďka už se vrhneme na ty dvě nejlepší metody. První z nich je samozřejmě tradování v Trading Plaze. Pomocí tradování jste si schopni vydělat úplně nejvíce gemů a huge petů, protože všechno záleží čistě jenom na vás a na tom, jak dobře umíte tradovat. Určitě jste si všimli, že mám na tomhle účtě už 6,8 milionů gemů. No a teďka hádejte, čím jsem si tyhle gemy vydělal. Ano, uhodli jste správně, vydělal jsem si je právě díky tradování. No a to jenom kvůli toho, že týpek neznal cenu svého hýčpeta a já jsem ho koupil levněji a potom jsem ho prodal dráž. Takže na jednom tradu jsem si vydělal úplně jednoduše 1 milion gemů. To samé samozřejmě můžete dělat vy, pokud zrovna nemáte miliony gemů na nakupování huge petů nebo drahších věcí, tak můžete využít buď první metodu, co jsem vám ukazoval úplně na začátku videa, anebo začít prodávat levnější věci, jako jsou například enchanty nebo nejlepší peti, co se dají hatchnout z vajíčka. Tady můžete vidět, že hodně lidí prodává ty nejsilnější pety za docela přestřelené ceny, takže pokud na takový server natrefíte, tak můžete dát do svého stánku tyhle pety levněji, no a vydělat si spoustu gemů. Já upřímně bych tady tyhle pety dal třeba za 100 000 gemů a myslím si, že někdo by si je určitě koupil. No a když tohle zopakujete 10krát, tak máte na svého prvního huge peta. Na co si ale samozřejmě tady musíte dávat pozor, je, aby vás někdo neskemnul, nebo abyste si svého huge peta neprodali moc levně. Je hodně lidí, co tradit umí, ale naopak i hodně lidí, co tradit neumí, takže toho můžete využít, no a prodávat tak svoje pety nebo různé věci dráž. Nebo jednoduše stačí být lepší než konkurence a dávat svoje věci levněji, no a tak je prodáte i rychleji. No a teďka se dostáváme na úplně poslední metodu v tomhle videu a to jsou překvapivě mé nedělní streamy. Pokud jsi ještě nikdy nebyl na mém nedělním streamu, tak bys to měl rozhodně napravit, protože právě na streamech rozdávám huge pety úplně zdarma a jediné, co musíš udělat, je na ten stream vlastně přijít. Tuto neděli si budeme dělat další soutěž o huge happy roka, takže už jenom to je důvod přijít, protože máte šanci úplně zdarma na jednoho huge peta, no a ještě k tomu si na streamu můžeme společně pokecat. No ale teďka jsme se už oficiálně dostali na konec tohle videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a že vám tyhle metody pomůžou získat vašeho prvního huge peta. Pokud vám pomohlo a líbilo se vám, tak určitě můžete dát like a odběr. Já se s váma ale rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.